Vítejte u mého nepravidelného pořadu Pavlovy procházky po Plzni. Minule jsme se podívali na barvitý podchod u hlavního nádraží. Dnes se podíváme na místo, kam by se po setmění neodvážil jít ani John Wick. Místo, které mnozí nazývají podchod do pekla nebo tunel Fetek. Tím je centrální autobusové nádraží v Plzni a jeho blízké okolí. Pokud by existoval obrázkový slovník, tak vedle slova špína bude podchod na canu. Čistý podchod. Jo, to je čistionký. Z toho by se dalo jíst. Mňam. To jsou zradky něčí, ty vole. Nicméně začneme tím nejdůležitějším a to jsou písemné hieroglyfy, které zde zanechali místní pro budoucí generace. Věc, které si okamžitě všimnete, je fakt, že mnoho těchto kryptických hieroglyfů je věnováno lásce. O důvodu, proč tomu tak je, se plzeňští historici dohadují už celé roky. Má hypotéza je postavená na tom, že je zde velká koncentrace mladistvých, kteří z tohoto místa musí jezdit trolejbusy do nedalekých škol. Mezi tyto nápisy lásky například patří jebat Putina. Moji kolegové z katedry historie byli přesvědčeni, že je to nenávistný nápis vůči Vláďovi, ale jak vidíte, je u toho napsáno srdce, což znamená, že ten, kdo to napsal, chce skutečně mít vášnivý sex s Putinem. Putin zde ale není jediná láska. Jeden člověk má podle všeho dvě, tebe a naší princeznu. No a pod to někdo napsal tvojí mámu. Jak originální. Kdo je ta princezna, netuším, stejně jako netuším, co je kurva tohle. Ze začátku to jde přečíst, píše se tam: vážím si tě, ale zároveň mě hodně sereš, lásko. Ale pak je to jenom skurvená kurzíva, ze které jsem rozluštil: ryby nezabavil, milují. Alespoň, že zpráva o tom, že někdo chce šukat za perník, je dobře čitelná. Hůře se mi čte, když nad to a pod to někdo napíše kurvy s měkkým i. Jsou zde ale i spory ve vztazích, kdy vidíme, že Emma někomu chce balit muže. Snad to není Ondra, protože ten má lásku s Johanou na pořád. A pod tím někdo napsal nečitelnou kokotinu. To vše napsali nejspíš mladí lidé, kteří se milují, ale co takhle stará láska? Protože nějaký gerontofil napsal, že má rád staré ženy, které chtějí krásně mrdat, krásně lízat a zdravě kouřit penise. Upřímně z toho, jak místní píšou, je vidět, že zdejší trolejbusy jezdí hlavně na učňáky. Lásku ale střídá přirozeně nenávist, když vidíme, jak zde politicky angažovaný občan napsal, že ODS, Piráti, TOP 09 a lidovci jsou odpad. Je hezké, že má upřímně názor, protože je lepší, než když píše člověk, který má kompletní lobotomii, který nezná rozdíl mezi hákovým křížem a Davidovou hvězdou. Nenávist je stáčená i na čtenáře, když je zde na zdi napsáno nečum píčo. Nebo se někomu nelíbí, jak všichni všude píší po stěnách, a tak nechal nápis na stěně: vy nejste lidi, ale prasata. Máme zde i něco, co nazývám novodobou dívčí válkou, kdy jsou dívky Elina, Adéla a Nikola nařknuty z toho, že jsou až moc promiskuitní a že kradou muže. Největší hejt zde dostává jistá Andy. Andy je prý buzna, to je ale jen špička ledovce. Někdo chce, aby jí trefil šlak, také o ní tvrdí, že je nakažená. Asi vím, kdo způsobil pandemii koronaviru. Některé hieroglyfy se zaměřují i na cizí sexualitu, jako nápis buze rand, nebo na touhu získat drogy, protože nějaká stojková musí dát neznámému člověku piko. Paradoxně jsou zde i krásné malby na zdech jako toto zátiší a i opadaná omítka může vytvořit něco hezkého v podobě mapy Afriky. Jen abyste pak zase viděli nějakou autistickou malůvku s nápisem Turbo Rowdy Max. A už jsem zde viděl i něco, co nevím, co znamená. Koho má pipoš vzít? Proč je pika mrtka? To se nejspíš nikdy nedozvíme. Nicméně tohle místo vypadá naprosto děsivě. Pokud jste slyšeli o Backrooms, tak tady si budete připadat přesně jako v Backrooms. Tohle místo doslova vypadá jako z hororu, dokonce tady blikají světla. Ne, počkat, to je můj mobil. Ale jo, no. Já se tu bojím. Já se tu seriózně bojím. A to je 10 hodin dopoledne. Nádherné i místní osvětlení, jelikož většina funkčních zářivek zde funguje, protože má kolem sebe ochrannou klec nebo tunu pavučin. Ostatní jsou rozmlácený. Jo, Can vypadá jako místo, kde dostanete gangrenu a syfilis, jen když se špatně podíváte na nějaký poblitý schod. Ale existuje místo mnohem horší a to je nedaleký podchod u Škoda 3. brána, ve kterém jsem natočil tento krátký dokument. To si takhle jdete kolem Škodovky a řeknete si, jo, normální podchod, klasika. A pak se otočíte. Co to kurva je? Takže začněme. Tady je hovno velký jak cep. To nemohl udělat člověk, to udělal vle neandrtálec z roku píchy mě z boku. Tady je kondom, tady něčí kalhoty, tady jsou odpadky a pak z ničeho nic. Bum! Je tu zatopeno. Já bych tam rád něco hodil, ale ničeho tady se nechci dotknout. Tady je injekční stříkačka, tady je kondom. Tam je kondom
A tam je kondom. Jakože tady očividně bezdomovci mají normálně swingers party a prcají tu o 106. Tady se rozmnožuje spodina. Tam je třeba zapalovač. Tady je třeba zapalovač. A kdo ví, co je tam? Já se vsadím, že tam normálně mě stáhne nějaký chapadlo pod hladinu. Kdybych do tohohle hodil 10 korun, tak se rozpustí. Tohle je normálně polívka těch největších sraček, co v Plzni jsou. Dát si kapku tohle z toho by znamenalo mnohačetné selhání všech orgánů v těle. Radši už půjdu, než mě tady nějaký bezdomovec znásilní. No a to by bylo vše pro toto video. Jediné, co mi z mých poznatků zůstalo, byl tento sáhodlouhý motivační nápis, který by si autor příště měl nechat pro nějaké YouTube video, na které se stejně nikdo nepodívá, protože dneska je každý blbeček motivační řečník. I tak jsem moc rád, že jste se podívali na tento nepravidelný dokumentární potrat. Historik Pavel Trachman se loučí a nashledanou.